Nový domov důchodců Ždírec se nachází v obci Ždírec, která je vzdálená 10 km od krajského města Jihlava. Obec má 400 obyvatel. Náš domov s obcí velmi dobře spolupracoval a pro naše obyvatele i veřejnost byla pořádána již tradiční setkání seniorů z okolních domovů, nazvané Kavárnička dříve narozených. V ní vystoupila řada známých osobností. Historie domova se datuje od 20. let minulého století. V roce 1919 koupili sestry Terezie a Emilie Klimentovi, příslušnice 3. řádu svatého Františka, usedlost číslo popisné 43 ve Ždírci a věnovali se zde opatrování sirotků. V roce 1926 byl položen základní kámen a z výnosů veřejné sbírky byl postaven nový sirotčinec a ústav pro přestárlé, který byl otevřen o rok později. Stal se středem života v obci. V 50. letech přešel majetek sester Klimentových na československý stát a byl zde zřízen domov důchodců. Sloužily zde řádové sestry, v průběhu času se k nim přidávaly sestry civilní, zdravotní a šef péči o seniory zcela vystřídali. K domovu byla v roce 1971 připojena pobočka v obci Dobronín, která vznikla po stavebních úpravách staré školy. Zřizovatelem domova se od roku 2003 stal Kraj Vysočina. V průběhu času prošel domov několika stavebními úpravami. V roce 1989 bylo postaveno ke stávajícímu objektu domova nové křídlo. Dalších stavebních úprav se areál domova dočkal v letech 2003 až 2004, kdy došlo k rekonstrukci střechy a v roce 2005 následovala výměna oken. I přes tyto úpravy nevyhovovalo vnitřní uspořádání domova moderní péči o seniory. Společné sociální zařízení na chodbách, vícelůžkové pokoje a nedostatek soukromí nesplňovaly současné standardy kvality. Proto v roce 2010 došlo k uzavření objektu domova ve Ždírci a byla započata jeho zásadní rekonstrukce. Uživatelé služeb domova byli přestěhováni do náhradních prostor v Havlíčkově Brodě. Pobočka v Dobroníně byla rovněž uzavřena a objekt byl vrácen obci Dobronín. Vedení Kraje Vysočina společně s Ministerstvem práce a sociálních věcí připravili projekt a financování velkorysé přestavby staršího objektu domova v nový, moderní areál. Po rekonstrukci se kapacita domova ve Ždírci snížila z 90 lůžek na 54, proto bylo rozhodnuto dále přistavit nový pavilon s kapacitou 60 lůžek pro klienty s demencemi, převážně Alzheimerovou chorobou. Do této části domova budou klienti přestěhováni na jaře roku 2013. Celková kapacita nového domova Ždírec bude 114 lůžek. První část rekonstrukce, která je hotová a dnes je vám představena, stála 66 milionů korun, ze 2/3 byla financována Ministerstvem práce a sociálních věcí, zbývající část peněz uvolnil zřizovatel domova Kraj Vysočina. Celou rekonstrukci zajišťovala firma PKS Inpos akciová společnost Žďár nad Sázavou na základě projektové dokumentace zpracované firmou SPA Spol SRO Jihlava. Práce probíhaly od října 2010 do ledna 2012. Zhotovitel dokázal při způsobení organizace práce využít stávajícího ústředního topení a s jeho pomocí i v zimě zabezpečit stavební práce. Rozsah rekonstrukce se poměrně značně lišil v jednotlivých částech objektu. Rekonstrukce v novější části A se soustředila na kompletní rekonstrukci rozvodu všech inženýrských sítí, podlahových konstrukcí, oprav omítek, obkladů a dlažeb. Ve starší části B byly vybourány všechny dřevěné stropy a nahrazeny stropy z ocelových nosníků nesoucích železobetonovou desku. Proběhla zde výměna všech rozvodů vody, kanalizace,
elektroinstalace a vzduchotechniky. Zrekonstruována byla prádelna a kuchyň, včetně technologie. U obou rekonstruovaných částí proběhla úprava dispozice jednotlivých místností a způsobu jejich využití. Celý objekt dostal novou fasádu provedenou z kontaktního zateplovacího systému. Při vnějším pohledu na nový domov Ždírec je vidět, že stavební práce se nedotkly jen střech a oken. Ze stavebního pohledu byla celá rekonstrukce komplikována zejména s ohledem na logistické problémy a zajištění přesunu značného množství materiálu vybouraného a nového. Přes veškeré tyto problémy se stavbařům podařilo stavbu dokončit včas a v dobré kvalitě. Do nově zrekonstruovaného domova se naši seniori vrátili v květnu 2012. Našli zde příjemný, komfortně vybavený domov, ve kterém lze poskytovat sociální služby na nejvyšší úrovni a zachovat přitom milé domácí prostředí. Jedno, dvoj, maximálně třílůžkové pokoje jsou vybaveny vlastní lednicí, televizí, elektrickými lůžky. Ke každému pokoji patří koupelna se sprchovým koutem a toaletou. Nádherné jsou prostory, které slouží uživatelům ke společnému prožívání všedních dnů, včetně kulturních, aktivizačních či jiných činností. Kuchyň domova a prádelna jsou vybaveny nejmodernější technologií a poskytují tak našim seniorům patřičný komfort. Seniorům slouží k odpočinku zahrada, která přiléhá k domovu. Proti slunci jsou chráněni velkými slunečníky a mohou využít také různá zákoutí s lavičkami, včetně altánu. Dále mohou využít dvě terasy. Vše je zaplněno zelení a květinovou výzdobou. Návrat do nově zrekonstruovaných prostor domova pro nás a naše klienty představuje začátek nové éry moderně poskytovaných služeb, které se promítly i do motta naší práce. Žít v domově neznamená žít jinak.